Chtěl bych vám říct, že dlouho nebyl live, to vlastně víte. A časem bych to chtěl určitě změnit. Ale já jsem dostal nabídku, že se můžu stavět o jeden YouTube kanál, kde se zpívá. Už jsem to dělal v shortu, ten short máte tak tady dole. A dostal jsem nabídku, že tam taky někdy budu moc něco zaspívat. Docela mě to chytlo, takže bych chtěl zkusit své štěstí. Založil jsem YouTube kanál, kde budu vydávat nějaký tracky. Doufám, že to vyjde. Přinejmenším to smažu. Ale s YouTubem nechci úplně skončit. Takže ty tracky do měsíce chci, aby byl aspoň jeden venku. Snad mě se to nebudete odsuzovat. Ty z vás, co jo, text to odpuste. Jo. A live někdy brzo.